Já jsem moc rád, Ilono a Petře, že jsme se zase po čase sešli v této sestavě, abychom se spolu zamysleli nad některými důležitými událostmi, trendy těch posledních měsíců, týdnů. Ani tak mi nejde o takovou tu pěnu dní, jo. to, co vyskočí uchází se o naší pozornost a pak rychle zapadne, ale jako zachytit nějaký ty neuralgické body toho, co opravdu má vliv na ten náš život společenský, politický, ekonomický. Ale ještě dřív, než se do toho pustíme, tak si myslím, že by bylo možná dobré i pro naše posluchače, diváky, vlastně připomenout to, kdo jsme, spolek Svatopluk, že už máme za sebou Mnohé a mnohé nás ještě čeká. Máme velké plány pro letošní rok. Ty jsi byl, Petře, zvolen v listopadu na sněmu všech členů předsedou. Tak já bych tě poprosil, jestli bys nám udělal takového průvodce, trošku svatoplukem. Ilono, ty ho pak určitě Petra doplníš. Jo, díky za tuhle otázku. No, Já asi nebudu dělat úplně průvodce svatoplukem, protože tomu chceme věnovat i několik minut. tady Určitě, stýděci, určitě, ale, ale základní informace. Každý z nás natočil nějaký to video, kde vysvětlujeme, proč nám svatopluk dává smysl. Já bych se možná zaměřil na ty aktivity, které v letošním roce nás čekají. My máme pět prutů, pět větví. Pruty jsou definovány že, jako prosperita, solidarita, tradice, cesty, kultura. Větve jsou definovány regionálně. A takové ty průřezové aktivity jsou podobné, jak jsme je nastavili už v předchozím roce. To znamená, ty pruty se pravidelně scházejí, jednou měsíčně větve se pravidelně scházejí. Budeme mít dvě velké konference, o tom asi řekne každý z vás něco, protože je připravujete. A pak budeme mít takové ty věci, které se loni osvědčily, letní školu, která se povedla, ještě si musím, už máme téma, bude se, bude se věnovat Evropě, protože je rok evropských voleb. Ještě jsme si neujasnili úplně místo, ale věřím, že bude velmi zajímavé, podobně jako, podobně jako loni. Věc, která se nám vynořila i v souvislosti s těmi evropskými volbami, je, že bychom rádi udělali debatu za účasti politiků a odborníků o tom, co je český zájem v Evropské unii. Tuto debatu chystáme někdy po velikonocích, bude to podle mě zajímavé. A bude pro veřejnost bude Petr pro se... veřejnost. Tam prostě pozveme nejenom Slatoplukovce, ne. ale i veřejnost. No a pak samozřejmě na podzim budeme mít také ten náš zase, budeme mít setkání našeho svazku, to znamená všech členů. všech členů, mezi tím trialogy, mezi tím ještě takové některé zvláštní akce, které se chystají. Takže myslím si, že nabízíme členům zajímavý program a nejenom členům, protože řada těch akcí má vlastně přesah do, do širší veřejnosti. Já jsem rád, že se nám daří prostě držet takovou tu pravolevou dimenzi, že máme prostě lidi jak z té vlastenecké pravice, tak z té vlastenecké levice a že to je vidět i na těch našich akcích konec konců. Bude... I na počtu členů, a že? Je to na počtu jako... členů, protože jako jsme, jsme prostě přes těch 200, my budeme vědět přesná čísla příští týden, protože teď nám ještě dobíhají, dobíhá placení příspěvků. Máme tedy takový solidní základ, každý týden dostáváme nové přihlášky a je to také mm -hmm. něco, co, kde bych chtěl vyzvat. Ti, kteří mají zájem, jsme otevřeni. Pokud vám to dává smysl, pokud vás oslovuje to, co děláme, rádi, rádi vás uvítáme v našich řadách. Na těch našich stránkách, že? Webových. Na našich tam, stránkách je, je, tam je jsou, úplná informace, tak, je tam jak se přihlásit. Ty naše webové stránky se mimochodem ještě zlepší. Už teď jsou pěkné, ale teď připravujeme novou architekturu, tak všechno to bude trochu uživatelsky přátelštější. A jak říkám, budeme rádi tedy za další členy. Ilono, ty vedeš Prud Solidarita a chystáte zajímavou konferenci v Ostravě. Povíš nám Přesně o ní máme už termín a máme místo. Sejdeme se 18. května v Ostravě k tématu, které já považuji za nesmírně důležité, leč bohužel velmi opomíné. A to je otázka průmyslové politiky. Budeme se na to dívat vlastně z toho pohledu, do jaké míry můžeme zmodernizovat českou ekonomiku, protože pokud to neuděláme, tak půjdeme přesně po té trajektorii, jak jsme nyní. No, to znamená k nějaké stagnaci a, Máš a průmysl vpadkom. je fatálně ohrožen, že jo? A my Myslím si, že už teď mohu slíbit řadu zajímavých vystupujících pro případné zájemce a samozřejmě, jako i v těch minulých letech, budeme z toho mít také výstup v podobě, v podobě knihy a byli bychom rádi, aby vyšla ještě v roce 2024. To znamená, držíme ten náš formát, že pořádáme minimálně jednu velkou akci a ty doplníš druhou, která pak následuje vlastně nějakou, nějakou, knihou, která se prostě zásadně staví k určité otázce, pohledy zleva i zprava. A stejně tak to bude i na té konferenci vlastně průmyslová politika, jak si těch levicových, tak z těch pravicových pozic. A když vezmu vlastně pro Solidarita, tak my tam fungujeme i na bázi různých pracovních skupin, protože já si myslím, že jedním z úkolů našeho spolku je vlastně využít ten potenciál lidí, kteří třeba se nechtějí jako politicky angažovat nebo v tom třeba nevidí v téhle fázi takový smysl. ale prostě mají odborné znalosti, mají dovednosti a je potřeba je nějakým způsobem zpracovat a dát je a vidět, že prostě tohle, tohle věci umíme. Takže kromě té průmyslové politiky se zaobíráme zaobíráme dalšími tématy, zejména lokální ekonomikou, ať už se to týká otázek potravinové soběstačnosti, jaký můžeme pomoct i z té dolní úrovně, Otázkou bytové výstavby, bytové výstavby své pomocí a samozřejmě i družstevní cestou. Mám velkou radost, že teď se zdá být trošku větší zájem i o problematiku té sociální politiky, protože vidíme, že vláda chystá řadu výrazných změn v téhle oblasti, tak bych byla ráda, kdybychom tohle mohli sledovat a zpracovávat. A zkrátka prostě využít toho potenciálu, který jako je nejenom u našich členů, čímž se připojím k Petrovi, že pokud cítíte, že v téhle oblasti máte co dát, tak samozřejmě budeme moci rádi, když se nám ozvete a zapojíte se k nám, protože, jak říkám, spolek je, jaký si to uděláme, takový to máme. To znamená, je to skutečně jako z našich, z našich sil, nikdo nás tady neřídí nic takového. A v tom je právě si myslím to hezký. A konec konců, když se podíváme jako do našich dějin, tak velmi často to byly právě ty spolkové aktivity, které prostě i v těch těžkých dobách držely ten národ nad vodou. K tomu bychom asi my taky chtěli Já, přispět. A ty máš no, taky akci? No, jo, taky, taky, no já. <laughs> Pro tradice, a já mám čest jí teda nějak koordinovat a vést. A tak my jsme přišli, my se vlastně delší dobu věnujeme, eh, no, zamýšlíme se nad stavem našeho školství, zvláště toho základního a středního. Eh, protože tady skutečně se formují ty příští generace a, a ta situace vůbec není dobrá a ministerstvo má přijít s další reformou a ta reforma slibuje víceméně ještě další rozvolnění už tak dosti jako rozpadlého řádu toho našeho školství a hodně se inspiruje různými liberálními, progresivními modely na západě, které se skutečně neosvědčily, což si tam už také uvědomují. jak jsme si řekli, musíme k tomu udělat Jednak odborné stanovisko, myslím si, že brzo Svatopluk vystoupí se svým takovým prvním veřejným odborným stanoviskem k nějaké otázce, na no bude konference. 14. března v Liberci, v centru Babylon, to je takové konferenční centrum, je to dobře dostupné, jak pro jak si automobily, ale taky pro ty, co přijedou vlakem nebo autobusem, je to poblíž těch nádraží, takže si taky. Touto cestou dovolím pozvat všechny naše diváky, zvláště ty, kteří mají zájem o školství, což předpokládám, nejsou jenom učitelé, ale většina z nás jsme taky máme děti nebo vnuky. Takže nás ta situace trápí. Takže sledujte naše webové stránky a milí diváci, a tam se dovíte již brzo, snad už příští týden víc. Dobrá, takže díky za. Ta úvodní slova o našem spolku a, a pojďme teď na ty věci, které hýbají světem. A já jsem říkal, že my si tak jako odle, nebudeme si všímat pěny dní a přitom teď vlastně přijdu s tématem, který je teda úplně aktuální. Je z dnešní noci, v době, kdy natáčíme tento trialog, že jo, tak tě obdivuju, ty si to celé schlédl, Petře, ale vypadáš vyspalé. Celé ne, já jsem první hodinu zvlád, pak jsem usnul a ráno jsem si pustil zbytek. Aha, a, a já jsem ještě neřekl co, ale myslím, že už je zřejmé, <laughs> že Petr sledoval celý rozhovor Takra na amerického konzervativního eh, novináře, reportéra, komentátora s Vladimírem Putinem. Takže to by bylo naše první téma. Petře, tak pojď na to. No já nevím, jestli vlastně teď si nás nedostal do určitý pasti, protože ukazuje se, že evropští liberálové by rádi na Takra Carlsona uvalili sankce za to, že ten rozhovor udělal. A teď si nejsem jist, jestli vlastně jsme ho vůbec směli sledovat. A když teď takhle k tomu veřejně přiznáme, tak aby vlastně nezrušili náš spolek. A aby my sami jsme nečelili trestnímu stíhání. Tak já jsem teď trochu na rozpadcích, jak se s tím vyrovnat, co si říkal. No, zkusíme to teda, jo, zkusíme to. No tak ten rozhovor má dvě a půl hodiny. Dvě a půl hodiny a tak jako ten, ta, ta, reakce na první otázku, ta byla, tak Karel jsem se ptá teda Vladimíra Putina, jaké měl ty motivy, proč jako teda na tu Ukrajinu, proč spouští tu, tu operaci. Ta, ta, zvláštní vojenskou operaci, válku. A on říká, no tak dám, já potřebuju vám dát trochu historický kontext. Teď on půl hodiny vykládá, začíná někdy v 8. století, Rurikovce, Karl se na něj kouká po deseti minutách, říká, v jakém jsme teď století? On říká, ve 13. A takže pokračujou. Ale myslím si, že tím také něco ukazuje to, co je vlastně typický možná i pro evropské myšlení. My často máme takovou tu představu, že je um, Rusko, pak je propast, a pak je Evropa s Amerikou, kteří jsou vlastně stejná kultura. A myslím si, že tady se ukazuje, že tak úplně ne, protože evropská kultura, minimálně to patři, platí pro tu středoevropskou, je historicky zakotvená. Prostě pro nás ta století jsou důležitá. Jako pro z našich českých dějin samozřejmě, když se nás někdo zeptá na určitou ak, aktuálně politickou otázku, tak tam může být důležitý svatý Václav, může tam být důležitý Jan Hus, bude tam důležitá Bílá hora. A myslím si, že tohle je pro američany někdy těžko pochopitelný. Jo? Takže samozřejmě ten jeho výklad byl strašně dlouhý, bylo to neobvyklý, ale ukazuje tam určitou evropskou citlivost k, k historii kde my vlastně Rusové Evropané, v tomhle jsme na tom vlastně stejně, oproti těm Američanům. A on vlastně na mě, samozřejmě ten Putinův, Putinův projev působil státnicky, samozřejmě je to ruský státník, to znamená hájí tam ruský zájem, vysvětluje ty, ty ruské pozice, ale vysvětluje to způsobem, který je v podstatě racionální, věcný, říká ty věci, které říkal, jsou většinou fakta, to zná, že neříká všechna fakta, říká fakta, která se mu hodí, to je, to je zřejmé, ale je to prostě nějaký koherentní projev a já, když jsem to poslouchal, tak jsem si vlastně uvědomil, proč není možné, aby se Vladimír Putin třeba setkal s Joe Bidenem. Protože ten prostě u toho Putina vidíš, že to má v té hlavě srovnaný, ví, kde je, ví, kdo je, ví, co říká. To u Bidena prostě neplatí. Ano, to si připomeňme, že jenom vlastně nedávno si popletl, že ho zaměnil Macrona s Mitteránem kola s Merklovou, nerozpoznání členy vlastní rodiny, že jo, mluví o nich, jako by žili, ale oni už jsou po smrti. A já, jedna věc, co bych jako chtěl možná zmít, protože tam by se mluvil o spoustě věcí o Ukrajině a tak dále, ale mě, mě tam zaujala jedna ta věc, kde ten Tucker Carlson říkal, no a jak to bylo s tím Nord Streamem teda, jako kdo to jako, On se tak nějak usmívá a říká se, no, no říká, byl jste to vy? On říká, tak říká, já jsem ten dělal něco jiného. On říká, no tak jako vy, vy asi alibi máte, ale CIA je nemá, že jo. A, ale pak jako říká, a ten tak on říká, no vy máte ty zpravodajské služby. Vy musíte mít nějakou evidenci, vy musíte vědět, jak se to stalo. Proč to jako ne, pro, ne, propagandisticky nepoužijete? Proč nezaskorujete to propagandistické vítězství? A on řekl, myslím, dvě důležité věci, jo který z tohohle hlediska jsou analyticky platný. Tam jako to nesouvisí s tím, že to ruský prezident kope za ruský zájem. On říká, nad Američanama se těžko dá vyhrát propagandistická válka. A to bych řekl, že je určitý fakt, který mějme na mysli, protože tady se vlastně neustále opakuje ruská propaganda, kremelská propaganda. Uvědome si, že rusové jsou v propagandě naprostý břídilové. Ale naprostý. Prostě ti, kteří vytvořili moderní aparát propagandy a kteří ho zdokonalili do, do těch Vlastně do toho, co dneska znamená dělat kvalitní propagandu, jsou Spojené státy americké. Platí to od, platí to od 20. let, kdy tam vychází ta klíčová knížka Propaganda od Bernaysa, která inspirovala Jo, To znamená, to přichází ze Spojených států. A Spojené státy v tom jsou dokonalé. Proto ta ruská propaganda často je taková neumělá až směšná. A ten Putin to ví a říká, my se do tohle nepouštíme a navíc, když bychom odhalili prostě všechny ty argumenty, tak akorát odhalíme svoje spravodajské zdroje a to nás poškodí. Jo. Takže tohle byla jeho reakce, která, myslím, zase nám dává trochu jinou perspektivu na to, když se mluví o těch všech propagandách. Jo. To zná ten, kdo vytváří tu nejefektivnější propagandu, to je Západ a především Spojené státy. A to vidíme v tom našem mainstreamu. To jsou propagandistické produkty. Který někdy jsou fakt chytře udělaný a není úplně jednoduchý je prohlídnout. U těch ruských propagandistických produktů, nebo to, co se jako spojuje s tím Kremlem, to jsou většinou dost, teda, řekl bych někdy až amatérské pokusy z toho, co tak, z toho, co tak koluje. Takže to byla jedna věc z těch věcí, co jsem si z toho vzal. Pak samozřejmě takový ten standardní ruský výklad těch událostí, tak to asi. No tak to, to, to bych řekl, že stojí, ale stojí to za pozornost, stojí, stojí za to se na to podívat, zamyslet se nad tím. Neznamená to, že prostě přejít převzít Putinovu pozici, to, ale prostě analyticky se nad tím zamyslet a taky se podívat nad tím, jak ten Putin uvažuje, jo? jak prostě argumentuje, jak odpovídá. To jsou vlastně hrozně cený, hrozně cený analytický, analytický věci a je fajn, že to Tucker Carlson dokázal. Je to prostě obrovský novinářský výkon. Ukazuje, že je novinář. Myslím, že těch novinářů už moc není, že jo? To, co je v těch médiích, nejsou novináři dneska, jo? jsou propagandisti. Ten takr v tomhle tom plní opravdu velmi důležitou veřejně prospešnou roli. Ano. Ilona, ty jsi něco z toho měla možnost vidět nebo si přečíst někde? Něco Máš já, já už jsem, k tomu nějaký komentář? Já, já jsem zatím nevěděla. Já jsem zatím jenom měla takový malý výtah, takže se budu muset taky, <laughs> taky na to teprve podívat a, a zamyslet, se, zamyslet se nad tím já si myslím, že je přesně, jak vlastně hovoří Petr o té propagandě toho západu, která je skutečně jako, jako opravdu hodně, hodně, konec konců čomský to hezky píše, hmm, že o výroba souhlasu, tak no, tam je to úplně čomský, jako jasně odkrytý, prostě, jakými způsoby to funguje. A i když ta knížka už je stará, tak pořád teda velmi platná. Jo, takže to je, to je určitě dobře, že tohle jako je, je, je zmíněno a že se tím vlastně jakoby, já mám skoro pocit, že řada těchto věcí, která má říct, jak funguje Rusko a jak, jak, funguje Putin, že vlastně hodně říká o tom, jak funguje Západ v skutečnosti. No, že to je tam implicitně, implicitně v tomhle v tomhletom schovaný. A samozřejmě analyticky je tohle to vždycky cení, protože jestli něco dneska ty představitelé toho takzvaného Západu jako neumí, tak je skutečně analýza. Protože oni při tom, těch krocích, které dělají, často seberestruktivní povahy, mají tendenci reagovat extrémně jako emočně a reagovat na základě svých ideologických představ. Je prostě ta realita nezajímá a ona je obtěžuje, jak já říkám. Je prostě je realita je obtěžuje. Jo, a tady prostě přichází jako novinář, který prostě ukazuje jako pohled, který by správně měl být jako analyticky zpracován, že jo, kdyby tam ovšem seděl někdo, kdo, kdo je chytraj, ono ve chvíli prostě platí obecně. Ve chvíli, když třeba můžete mít nějaký si říkám, že to je nepřítel nebo rival nebo cokoliv. Ale jako když mu nerozumíte, a když prostě nevíte, jaký má motivy, když neznáte tu realitu třeba i socioekonomickou, která tam je, a když místo toho prostě jako ideologicky někoho nenávodíte úplně hrozně, tak jste odsouzení prohrát mimochodem. Jo? Prostě pokud chcete jako zvítězit v soupeření, ať už je technologický, ekonomický, nebo nedej bože vojenský, tak prostě ve chvíli, kdy nerozumíte krokům toho soupeře, tak prostě prohrajete. Tak to je. Já myslím, že k tomu marazmu, to, to ve kterém my se jako nacházíme a, a, a míry té propagandy vlastně v těch médiích, svědčí i to, že ten Establishment, třeba mediální, vlastně hodnotil ten rozhovor ještě předtím, než byl odvysílán. Já nevím, jestli jste sledovali česká média. No, eh, skoro vůbec v té Ale vlastně v těch televizích si toho jako povšimli, ale už dopředu k tomu udělali komentář, jo? Takže diplomat Votápek, prostě Jiří Just eh, z, ze CNN Prima News, eh, žijící v Moskvě, že jo? tak ti už dopředu měli jasno, že vlastně takr je vlastně jenom byl najatý Putinem k tomu, aby se stal tou hlásnou troubou Kremlu, že jo, a tak dál. Čili do, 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 prostě dopředu vynesli soud nad tím, že vlastně se tady nedozvíme nic jiného, než právě tu ruskou propagandu. Za to, když dělají západní novináři rozhovor s prezidentem Zelenským, tak nikdy neřeknou, to byla ukrajinská propaganda. Tak řekl, to, to jsou názory prezidenta Zelenského, jo? ale dopředu samozřejmě prezident Putin může hlásat jenom propagandu a Carlson je prostě jeho, je ten, kdo to, to tlumočí. To vlastně potrhuješ to, co jsem jako před chvílí jako řekla, jo? že vlastně nechtí tyhle věci znát, nechtějí se tím analyticky zaobírat, no. chtějí prostě odhodit na smetiště, to je prostě fuj, my vás varujeme předem, běda, kdo by se na to díval, ale jak říkám, tohle je prostě pozice, která je dlouhodobě absolutně kontraproduktivní. No. Absolutně kontraproduktivní. Nikdy nemůžeš zvítězit na někým, jehož nerozumíš, který ho chronicky podceňuješ nebo opovoraš, jako vrátí se to zpátky negativně. Tak, Takhle no. se prostě jako inteligentní politika nedělá. Mě bych zajímavé, já bych ještě chápal, kdyby ty novináři byli závistiví. To, by, to, bych, to bych řekl, to je v pořádku. Prostě tomu tak se něco povedlo, co nemají, a oni teda ze závisti ho pomlouvají. To byla Christian to, a mám na CNN. to bych ta přesně ještě, k tenhle postoj zaujal. To bych, a řekl, jako jo. Aspoň jako vidím tam nějakou profesionální. Ona říkala, my se snažíme od prvního dne ty invaze chceme něco podobného. A teď tenhle ten výlupek, který ho vyhodili z Fox News, si to zařídí, to není spravedlivý. Ale já si myslím, že ti naši, ti naši novináři to vlastně ani tak nevnímají. Oni si fakt myslí, že by tohle novinář neměl dělat. Jo? To znamená, ta, ta závist by byla dobrá zpráva. To by znamenalo, že vědí, co dělá novinář. Ale ti naši asi už to vůbec nevědí. Teda, jo? Je to tak, je to tak. No a ty jsi tady zmínil vlastně ty věci, tý, že, že bychom to vlastně správně neměli ani sledovat. Že? Takže tady jsou už první impulzy, třeba ten Guy jo, což je bývalý, co to je, belgický premiér? To je bývalý, a šéf té frakce, šéf, nebo donedávna byl a, a, a no, šéf, tý, donedávna byl šéf liberální frakce v no, Evropském no, parlamentu. parlamentu to, no, ale tak do, vlastně mh, přišel s návrhem, že by měl být Tucker Carlson zapsán na ten sankční seznam, aby neměl vůbec to možnost vstoupit nebo... na území Evropské unie. A ještě nenavrhl, že ho upálí, nebo to ještě nebylo? No, to, to, ještě to, je, to je... to Ale vemte si, tohle to je opravdu ale... hlas evropského liberalismu. No. Tenhle člověk říká, na to, On vlastně vyzývá k útokům na toho novináře, že ten sankční mechanismus má být namířen na novináře. Takhle dneska vypadá liberalismus v Evropě. tohle je ten jejich liberalismus. A to je ten stejný liberalismus, který drží ve vězení Juliana Sánchez. jo? to je taky ten jejich liberalismus. Jinak mimo jiné, tak jsem se sešel se Snowdenem, taky, že? Uhum, no. A natočil něco, nevíš? Nevím, zatím nevím. zatím nevím. Ne, tak to by bylo samozřejmě no. akice. Jako Přátelé, o tomhle, tomhle bychom si mohli povídat opravdu dlouho. A určitě ještě budeme. Já si myslím, že tohle tak jako brzo nezapadne a že, že ten, ty vlny, které to vyvolalo, že se ještě tak jako budou nějakou dobu šířit. Pojďme teď z Ruska k nám blíž do Evropy. Střední, západní Um, ty jsi tady mluvila o ohních, jakože ještě ta Krakárlselna neupálili, ale hoří jiné ohně, hoří ohně v ulicích Bruselu a, a ve Francii a, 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 v, a, v, dalších zemích, protože tu sledujeme něco, co bychom snad mohli nazvat jakými si selskými bouřemi, jakési povstání, rostoucí povstání zemědělců napříč celou Evropou. Dnes už je to možná i většina států Evropské unie, kde se už nějaké větší protesty Odehrávají, někde teprve mají vrcholit a někde ještě ani nezačali, ale víme, že začnou například u nás. Asi bychom se k tomu taky měli vyjádřit. Ilona, jak ty vnímáš vlastně ty, tyhle ty protesty um, kým, zemědělské? Myslíš si, že to je něco, co um, po pár týdnech vyšumí, a, a, a už to nebude relevantní? Já si myslím, že to úplně nevyšumí. Protože uh, to změdělství je ve velmi specifické pozici. No, jako když se to veme čistě ekonomicky, tak řekl, no, tak jako, je na 2-3 na HDP že, a ta zaměstnanost taky není tak extra velká. Ale to prostě jako je strategický sektor. Že, jako, my se můžeme obejít bez leda z čeho, ale těžko se prostě obejdeme bez jídla. Jo, což samozřejmě, ti změdělci si uvědomují, bohužel jako, tohle vědomí někdy u té většinové společnosti chybí a potom už často chybí u té té skupiny těch, kteří, kteří rozhodují té politické, politické vrstvy. A je pravda, že zemědělci jsou v poslední době pod obrovským tlakem prostě mnoha různých zásadních přizpůsobení a jsou vlastně, já bych řekla, první skupinou, abych to byla bývá, se přiznám, čekala spíš u průmyslu, ale jsou první skupinou, která skutečně na sobě velmi výrazně pocituje ty dopady tlaku na na změny, které se někdy říkají jako související s tou, s tou zelenou tranzicí. A na ně to samozřejmě dopadá hrozně moc. A podle mě to není jenom otázka toho, že oni se bouří, proti těmhle změnám, které jim vlastně jakoby, omezují možnost normálně hospodařit a normálně fungovat a vlastně místo toho otevírají dvířka pro uh, import potravin, které často nemusí vůbec splňovat ty nároky, jaké klademe my, uh, které prostě ještě máme je, ještě Ukrajine, v ty EU, než ať už se to týká Ukrajiny, ale nebo třeba geneticky modifikovaných potravin, nebo prostě potravin, na kterých prostě se vydáte produkci podílejí třeba děti někde ve střední Americe a podobně, jo, což asi jako bychom úplně jako nechtěli nechtěli podporovat, ale že to je zároveň i velmi dobrý test v těch jednotlivých zemích. To znamená test toho, do jaké míry si ta společnost, nezemědělci v té zemi uvědomují, že ty zemědělci hájí i je. Jo, jestli tam prostě vidí tuhle solidaritu, která třeba ve Francii je silná, což mě velmi, velmi silně potěšilo, jo, že prostě oni skutečně ten jejich boj je jakoby i náš boj. Jo, jo do jaké míry tam tahle ta solidarita prostě je a kde není. To, toho já se hrozně obávám včera, se přiznám jako na rovinu. Jo? A, a, do jaké míry je tam prostě ještě úcta k tomu, tady je prostě někdo, kdo skutečně něco vytváří. A ne něco vytváří. Vytváří něco, bez čeho nemůžeme přežít jako lidé. Jo, tohleto vědomí toho vůbec toho zakotvení, čo se hodně mluví o digitální ekonomice a tak dále. Já to nechci stát proti sobě, jo, ale pořád je potřeba mít jako ty nohy obě, obě nohy na zemi. Prostě vidět, toto je to reálné, toto je to, co potřebujeme a tihle lidé se starají o to, abychom prostě neumřeli hlady, abychom měli základní péči o krajinu a půdu. A proto jsou jako podle mého názoru skutečně jako sektor strategický. Takže pro mě to není jenom ta otázka uh, toho postoje proti, nevím, říct proti bruselské, ale říkujeme, proti určitým tendencím, které se tam projevují, ale i velký test sociální soudržnosti v té společnosti, který může hrozně říct o tom, jak se ty protesty budou vyvíjet v té dané zemi. Zvět... Dál. Jestli tam, zůstanou je, ano. tam nebo nebudou, nebo zhasnou a tak dále. Tam je řada zajímavých že aspektů. Jeden z, abych skoro řekl, ty protesty mají až svatoplukovský charakter. Jo? protože jak ty si tady připomněl tu, tu pravolevou rovinu toho našeho spolkaření, tak tyhle protesty se taky nedají jednoznačně vymezit. Dřív jsme mívali před nohama před desítkami let, když byly takovéhle bouřlivé protesty v ulicích, tak to většinou bylo podporováno jenom tou levicí. Že? Ale dneska vlastně ta, dneska je to spíš jako v vzpoura obyčejných lidí prostě proti nějakému od nich od, od obyčejného života odtrženého globálního establishmentu. Petře, co, jak ty to to vidíš? Jo, já myslím, že jsou zajímavý ty, ty koalice, které se vytváří, protože sami zemědělci nejsou úplně jednotní. Jo, to znamená, když jsem se na to díval v té Francii, tak tam je, řekněme, taková ta horní vrstva těch agrobaronů a ty byli v podstatě velmi takový, velmi umírnění a v, vůbec se jim do toho protestu nechtělo. Schodou okolností předseda té federace francouzských zemědělců, je manažerem velkého nadnárodního konglomerátu, který jsem Avril. A ten jako v podstatě neochotně, když viděl, že se to rozjelo, tak samozřejmě nemohl zůstat stranou, tak jako na to naskočil. Hmm. Ale ta hlavní, že jo, hlavní, řekněme, složka byly spíš menší zemědělci. Hmm. Ale zase u nás to může být jinak. Jo? Třeba u nás máme někoho, jako je třeba Zdeněk Jandejsek, to je výrazná postava, toho bychom možná mohli označit jako agrobarona a přitom jako je poměrně radikální a zdá se, že se spojuje tedy zase s těmi dalšími. A myslím si, že právě důležité, že vznikají tyhle koalice někdy nesourodých lidí, kteří z hlediska, řekněme, sociálního postavení, z hlediska levo postavení by byli jinde, že se dokáží spojit a něco vytvořit. A pak, jak říkala Ilona, je samozřejmě hrozně důležitá taková ta podpora té společnosti. A také mám obavy, jak ta česká společnost na tohle, na tohle, na tohle reaguje. Také je možná dobře připomenout, že třeba ty francouzští zemědělci, kteří měli tu podporu, jasnou podporu veřejnosti, tak si lecos i vynutili. Jo, to zná jednak samozřejmě došlo k zastavení toho zdanění zelené nafty, protože tam skutečně se připravil systém, kdy každý rok jim ty daně měly stoupat až vlastně do poměrně drakonických, drakonických částek. No a také není náhodou, že prostě, že prostě Macron v Bruselu zablokoval jednání s Mercosurem. To znamená dohody o volném obchodu mezi Evropskou unii a Mercosurem, která kdyby skutečně vstoupila v platnost, tak by možná znamenala konec uh, skutečně uh, hovězího v Evropě. Jo? Protože Mercosur to jsou té Argentina, Brazílie. A zejména ta Argentina má naprosto bezkonkurenčně, bezkonkurenční hovězí maso. A no, je ta Uruguay. Uruguay asi tak. Je to víš o tom víc než já. A navíc, co je důležité, tyhle země nejenom, že mají ty přírodní podmínky, které prostě v Evropě nikdy mít nebudeme, ale oni nejsou zatíženy všemi těmi šílenostmi. Těmi regulacemi. Regulacemi, všem, s nimiž přichází Brusel a ta hlavní města. Takže oni ti zemědělci dobře věděli, že pokud by se tahle smlouva uzavřela, tak prostě nemají šanci. Jo. Oni ta, tak nějak z toho jim říkali, budete mít přechodný období, pětiletý přechodný období, ale myslím si, že jako dobře, tak řeknou, nepopravíme vás dneska, popravíme vás až za pět let, takže oni dobře pochopili jde. A to je důležitý, že oni dokázali jasně formulovat i svoje požadavky politicky. To mi někdy chybí u těch našich protestních hnutí v Česku. A doufám, že se to nestane těm českým farmářům, že ty požadavky jsou často formulovány tak vágně, divně, že jsou tam hodně ty emoce, že vláda musí odejít, mají přijít odborníci, to jsou naprosto jako nerelevantní věci. To oni musí je potřeba ty požadavky formulovat naprosto konkrétně politicky, proveditelně. A pak má smysl veškerou tu energii do toho dát, hmm. protože pak je ten oštěp které a, a ta ruka, která ho hodí, jsou pak ty demonstrace. Že jo? To, a to to předpokládám, že, že ti zemědělci naši taky dokážou, podobně jako to dělali ty Němci a Francouzi, který přesně takhle... Přesně Tohle tak zatím, bohužel, komentovat ještě udíme, nedovedeme, udíme. protože ty protesty jsou hlášeny na 19. a dnes... Že jo, takže ještě ještě uh, mm, ve chvíli, kdy možná tenhle ten podcast půjde, půjde na, na síť, tak, tak možná ještě ani vlastně nebudou zahájeny. Takže, Ale určitě se k tomu tématu vrátíme, ale myslím, že už teď můžeme v podstatě eh, poznamenat alespoň tolik, že se už k tomu stačil vyjádřit minister zemědělství, že jo, výborní, který řekl, že že s nima nehodlá jednat. Jako, protože eh, Zdeněk Jan Dejsek se kamarádí s lidmi z dezinformační scény. Jo, takhle, takhle, to, reagoval? Takhle, to, takhle reagoval? Jo. Já myslím, že... Tam A by... to. To si, myslím, jenom do, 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 dokončím. to si myslím, že by mohlo možná rozpohybovat časem i ty zemědělce nebo i ty struktury, tady jako je agrární komora zemědělský svaz, který taky se drží zatím zpátky od toho, protože si myslím, že ta nespokojenost toho stavu zemědělského je nakonec i díky takovým tupým výrokům, jako je tento, takže možná nakonec povede k opaku, to znamená jako k tomu sjednocení. Já myslím, že vlastně ty členové té naší vlády hrají vlastně historicky pozitivní roli, jo? protože oni prostě pomáhají, pomáhají skutečně na tom vyostření těch konfliktů. Ten konflikt je nutný. Představ si, kdyby tam měli někoho v podstatě víceméně inteligentního, komunikačně zdatného. a on by to vlastně chytře, chytře je začal opět rohlíkem. No a když on jim řekne, jste pakáž, s kterou já se nebudu bavit, jo. tak já si myslím, že to vlastně hrozně pomáhá té situaci. Protože tohle přesně neudělali ty francouzi. Ti francouzští politici. Ti se předháněli v tom, aby předvedli, že jsou na straně zemědělců. Ten Gabriel Attal, který vlastně je nový premiér, on mluví, on prostě říká, co všechno se musí změnit, jako kdyby prostě do té vlády se dostal poprvé. Sedm let je součástí té vlády, ale prostě protože má instinkt sebezáchovy, tak je dokáže balamutit, jo. A myslím si, že to je opravdu vlastně velká ctnost té fialové koalice, že oni se tak jako jaksi nevidí na špičku nosu, tak tou to jsou arogancí Pomůžou, jo, takže bravo, bravo ministru výbornému. No, to, to je pravda. Jako ta kombinace nekompetentnosti a arogance je taková, že opozice má přece jenom v tomhle ohledu trošku jako menší, menší práci a zároveň, že se prostě třeba spojují lidé, kteří by se jinak dohromady nedali. Já vždycky říkám, že jako um, proto, aby opozice posilovala, tak je nejlepší, aby takový lidé, jako je Pekarová a domová, mluvili co nejdále a co jako nejčastěji. Ano, a potom už člověk jako, se nemusí ani moc namáhat, upřímně, dočarou. Ano. Máme čas ještě na jedno téma, ale to už bude jenom pro ty naše posluchače, diváky, kteří nás sledují na Hero Hero. Takže s těmi ostatními se loučíme a budeme se těšit zase příště. Naschledanou. Teď pojďme tedy do Čech, kde ty protesty ještě nejsou, i když brzo taky začnou. Jo, jako řekněme si prostě na rovinu, že ono těch firm, které umí postavit jadernou elektrárnu a umí postavit včas za dodržení nějakého časového schématu, těch prostě jako ve světě moc není. Jako na rovinu je to víceméně jako jedna firma, která samozřejmě u nás jako je na blacklistu, protože jako říct slovo Rosatom, to je de facto jako říct Voldemort, že to prostě nemůžete no, nebo na vás. Také Carlsson, Jo, to prostě nejde. Já myslím, že je důležité, aby to ty francouzi neodflákly. To se stalo, když vlastně nečasová vláda vyřadila tehdy arenu. A potom nečas někde řekl, že Rosa tom připadá v úvahu a... No, a, skončil. A krátce je. na, to, krátce ano. na to skončil. Tím sváho, Takže my budeme muset potřebovat velmi obratně a tvrdě vyjednávat v Bruselu. Já vlastně si nemyslím, že jsou to vůbec schopní, to, tohohle vyjednávání. Sázka na plyn vždycky znamená sázku na vyděrače. Prostě my ten plyn nemáme, to znamená, my ho budeme dovážet. To znamená, teď on, Dobře, řekli jsme, že ruský plyn nechceme, což je samozřejmě nesmysl, ale udělali jsme tohle rozhodnutí, tak jako ho budeme dostávat od koho? Budeme ho dostávat ze zálivu, že? Budeme ho dostávat celé od Kataru, od dalších zemí, od Američanů. No ty to taky budou používat jako geopolitickou zbraň.